Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a v dnešním videu máme Vlogtober. Dneska tu máme pátek a za chvíli půjdeme na večeři do restaurace, takže bych vás vzala s sebou. No, každopádně dneska jsme ráno měli ve škole plavání 0. hodinu, o tom vypovídají už moje vlasy a já jsem stávala v 5:15, takže se mi vůbec nechtělo stávat, vůbec, a 6:15:20 jsme potom vyjížděli, že jo, teď do školy to trvá tak půl hodiny z našeho města, takže no, tak a teď asi půjdu natočit video na Instagram, protože mi přišly nové džíny, takové šedé na podzim, tak mám už svetr podzimní, takže tak no. Chtěla bych tenhle víkend ještě jít k kamarádce a ještě bychom chtěli jet na nějaký zámek, kde budou taky spadaný listí a tak, aby jsme tam mohli nafotit a natočit nějaký krásný videjka, fotky a tak, takže já už jdu teď natáčet na ten Instagram rozbalování těch nových džínů, každopádně ty džíny jsou z HMK, takže tak. Takže už mám ty džíničky na sobě a jsem z nich mega nadšená, ta barva prostě to se to prostě mega hodí na podzim. Teda bagy a tady má takhle řetízek, takovej z mašliček a to se mi takhle líbí, že to takový mašličko, já mám mašličky ráda, takže se mi mega líbí, jsou fakt nádherný v pase, to sedí a jsou teda z HMK a mega se mi líbí. Takže máme tu sobotu a dneska jdu ke kamošce, takže bych vás vzala sebou. No, každopádně dneska mám toho mega moc. Musím vysávat, utřít si prach, nebo vysát, nevím, a musím si stopro utřít prach. Potom se musím učit, píšeme z přírodopisu něco na češtinu, na ajnu, takže to mám hodně na zítra bychom možná jeli na nějaký hrad, zámek, takže bych vás taky vzala sebou. No, nedávno mi přišly věci ze Sheinu, takže si pojďte udělat menší hol. Já jsem teď nedávno dělala hol velký, podzimní, a přišly mi ještě další věci, takže si pojďte rozbalit v tomhle Vlogtoberu. Tohle by měl být sice vlog, já vím, ale vlastně mi to přišlo, takže jsem to chtěla ukázat. No. Máme tu první balíček, což je taková bundička. Mně se hned na první pohled prostě líbila. To je strašně hezká a mega chlupatá, prostě mega podzimní a vlastně i na zimu, to se hodí furt. A je mega hezká, mně se tak líbí. A tady mi vypadl nějaký pytlíček k tomu, tak nevím. To je tak hezký. Můj bože, děkuju, to je tak hezký. Strašně krásný. Počkejte. Strašně hezký. Děkuju. Takže tak, tu máme první balíček a jdeme na druhý balíček, což, že já vám to tady posunula, abyste to neviděli, což je tady ta mašlička. Já jsem ji chtěla původně na Vánoce, protože já jsem furt viděla, jak se všichni prostě fotí u toho vánočního stromečku.
trička, kam třeba nadávají tu kouličku a tak. A mají na vlasech takovou tu mašličku, tady takhle vzadu. Tak jsem si říkala, že si ji koupím taky a ta je prostě nádherná. Já jsem chtěla takový neutrální barvy do bílý, protože můžu vzít na Vánoce, na jaro, v létě, na podzim, kdykoliv. Že to není jako třeba růžový, která se hodí na léto, ale ne na podzim. Takže tak no, určitě mi bude slušet. A máme tu poslední věc, což je pyžámko. Viděli jste jak jsem si objednala to první pyžámko, tak jsem si říkala, že objednám nějaký takový další ještě, ale já jsem nevybírala já, to mi vybírala mamka, takže se na to jdeme podívat. Tady máme vršek, to je hezký, to je třešničkový, mně se to tak líbí. Já prostě miluju, když jsou někde třešničky, to je prostě pro mě. To je prostě pro mě. A potom tu mám kalhoty k tomu. Sice to není úplně takový to do stylu té košilky, ale ty třešničky, to je prostě nádherný. A ještě ta baby pink barva, to je prostě úžasný. No, takže to byl ten haul a to je všechno. Už jsem tu a dokonce tu budu i přespávat. Rozhodli jsme se, že tu budeme přespávat. Dáme si i horkou čokoládu, nějaký sladkosti a tak, spíš slaný, ale to nevadí. A asi natočím i něco na Instagramu, uvidíme ještě, takže tak. Že tady už jdeme dělat horkou čokoládu a všechno vám i natáčíme na Instagram, takovej sleepover idea, takže tak no a hrozně se na tu čokoládu teda těším. Asi tak já taky, až tam nabratuji. Jo, já miluji čokoládové věci, já jsem prostě celá čokoládová, takže... Jedna čokoláda velká. Jo. V hrníčkách už máme čokoládku, jdeme ji rozpustit a potom se vám ozvem, že už máme horký čokoládičky a už se jdeme koukat. Tady máme popcorn, juhu. Nemůžu se jaknat. Že na Gilmore Girls se teda dělat nebudem, protože je to v angličtině, tak to jsme nechtěli, ale budeme se dívat na takový film, Královské zacházení. A ty horké čokolády jsou mega dobrý. Že dobré ráno, my už jsme tedy vstali a půjdeme si uvařit palačinkový špagety ke snídani. Vstali jsme asi v 7:30 a máme tu 8:30, takže tak. Každopádně zde už máme vajíčka, váhu a misku tady, takhle. A jdeme vařit vajíčko. Tak. Tady už šleháme vajíčka, za chvíli tady budeme vážit mouku a budeme to natočit i na Instagram, takže všechno na našem Instagramu můžete najít. To tady mícháme s moukou. No, každopádně ona to mega přesypala, takže jsme potom museli to, ale nebylo to zase tak hrozný. Takže už tady mícháme a... Jsem nechtěla. Tak znovu, počkat. Třeba záchrannou lžičku. Jo, přesně. My když máme vařit jenom betonové palačinky. Jo, no. To asi je dobrý, to můžeš zamíchat. Můžeš si to taky potom vyzkoušet? Jo. Tak, můžeš. Stalenka už tady nalívám. Takže jeden hrnček, tak mlíka asi. Vystačí?
Jo. Jo. Koníček máme, potom tam dáme druhý a teď ho tam dáme postupně nalívat to mlíko a Jo, přesně tak. všechno uvidíte i na Instagramu, ale tady teda na tom YouTube toho uvidíte víc, jakoby poměrně. Jakoby, že jo. Takže tak, no. Každopádně tady mám ještě druhou sklenici mlíka. Mouku jsme už vypotřebovali celou. No ještě zbyteček, no. Takže ho tam tak hezky dosypeme, nebo Selinka ho tam dosype. Mhm. Tak. Takže Jo. dolejeme tam to poslední mléko, Mhm. zamícháme a myslím, že je dobrý ta struktura. Jo. Asi to není ani tak tekutý moc. Dát už máslo, Přesně tak. snad jsem ho tam nedala moc. Mm. No a jsme zvědaví, jak dopadnou ty palačinky. Jo, no. Špagetový. Protože ten Jupix stříká strašně jako malý čárky, úzký. Mm. Takže uvidíme, no. Jo. Každopádně takhle tady děláme už máslo a tak, no. Jo, přesně tak, takže za chvíli už půjdem na to. Jo, telefon já. A já se bojím. Ne, sakra. To nejde vůbec. Máme jako normální palačinky, protože tam to nám už vůbec nešlo, že Laury. Jo. Takže jsme to přelili tady zpátky do toho. A pak ty palačinky tady takhle nakrájíme na špagety a s tím takhle máme první špagety. Ale jinak chuťové jsou strašně dobrý, že ano? Jo, přesně tak. Tak sklidně vám ještě. Nebo tak vezmeme jednu a tu rozpůlíme. Jo. Tady. Jo. Mňam. Výborný. Už to máme hotový, není to mega estetický, jo, vůbec to není estetický. Takže Stanka to má tady z kivy, já nevím takže ona to má kivy a mega se na to těším, protože to bude dobrý. Takže dneska teda nakonec nikam nejedeme, protože toho máme hodně ještě, jak jsem spala teď u Stalinky, takže toho je hodně prostě. Takže bychom to asi nestíhali, no asi tam pojedeme příští víkend, takže to bych vám natočila buď do tohohletoho vlogtoberu nebo do dalšího vlogtoberu, to se ještě rozhodnu, podle toho, jak taky, že jo, jestli budu mít něco natočit do toho dalšího vlogtoberu, nebo jak ten bude prostě dlouhý a tak. Takže tak, no a nevím, co bych vám dodala, je mega hnusný počasí, když tak, takže tak, no. Takže jsme s kamarádem Vojtíkem venku. Ahoj. A chtěla jsem vám to dát do tohoto vlogu, protože ještě, že jo, když je ještě ta neděle, tak jsem vám to chtěla dát do tohoto vlogu a asi bychom vyfotili nějaký krásné fotličky u tohoto stromu, takže tak, Vojtík si teď sbírá listy a kaštany, jo. Takže tak, no a teď v parčíku máme takový hezký podzimní vibe, takže tak. Jsme tu už 3 kaštánky, no každopádně všechno to tu vysbírala školka, nebo tak někdo, takže tu nic není, takže jsme za ty 3 kaštánky rádi, takže tak. Takže jsme na konci videa, doufám, že se video líbilo, samozřejmě nezapomeňte zanechat like, odběr a uvidíme se u dalšího videa, bye!